Toto je záznam o SCP-191. Některá jména či lokace jsou cenzurované a nepřístupné veřejnosti. Subjekt SCP-191. Kategorie bezpečný. Speciální zadržovací procedury. SCP-191 je nyní uskladněno v 6 metrů na 6 metrů místnosti v síti 17. Dodnes neučinila SCP-191 žádné žádosti o nábytek či jakékoliv formy zábavy. K aktuálním zařízením patří jeden dřevěný rámovaný futon s 15-centimetrovou podložkou, standardní bavlněná prostěradla a přikrývky. Všechny přikrývky mají být každé ráno sterilizovány podle standardních postupů. Podložka futonu bude sama o sobě vyměněna každých 6 měsíců a stará přikrývka bude spálena. Dále jedna standardní 220V zásuvka typu G s havarijním cut-off boxem, nacházející se ve vnější části cely. Jeden standard pro zneškodnění nebezpečných odpadních jednotek. Všechny drenážní trubky musí vést do spalovny. SCP-191 je oblečené do volných šatů bez rukávů ze 100% bavlny. Čisté oblečení je k dispozici jednou denně. Použité oděvy jsou sterilizovány podle standardních postupů. Koupání je třeba vykonat jednou za večer v neckách naplněných roztokem z vody a jedlé sody. Krmení ve formě sterilního fyziologického roztoku a vitamíny, minerálními látkami, antibiotiky a taktéž mírným anestetikem se provádí dvakrát denně prostřednictvím injekce do kovové trubice nacházející se ve spodní části krku. SCP-191 je schopno omezené péče o sebe samotnou, včetně vypouštění odpadů a dobíjení vnitřních baterií. V protokolu by měly být uschovány spotřeby energie a neobvyklé změny v napájení, hlášeny dohlížejícím osobám. Denní kontroly pro zranění jsou prováděny po koupání. Vyžadovaná lékařská péče o SCP-191 odkazující na dokumenty 191 alfa, zvláštní zdravotní potřeby vyžadovány, a 191 alfa doplňkové, oprava non-bionických složek, před podáním péče. Nejméně dva ozbrojené stráže musí být v místnosti, kdykoliv má personál přímý kontakt s SCP-191, i když průsvitné okénko může být použito jako ochrana osobních údajů. Standardní protipočítačové protiopatření jsou neúčinné, protože komponenty SCP-191 jsou odolné vůči elektromagnetickým impulzům. Popis. SCP-191 je lidské dítě ženského pohlaví, přibližně let. Věří se, že byla testovací subjekt několika experimentálních operací, prováděné pozdějším doktorem. 80% z levé půlky obličeje a lebky byly odstraněny. Oko a ucho byly kompletně nahrazeny systémovým vysílačem, který je schopen nejen vizuálního a zvukového vstupu, ale i širší spektrum elektromagnetického záření v rozmezí nízké rádiové frekvence k vysoce energetickému gamma záření. Dolní čelist, zuby a hrtan byly odstraněny a nahrazeny. Jícen byl přesměrován na umělý otvor v zadní části krku a průdušnice byla přesměrována přímo na zařízení pro filtraci vzduchu. V důsledku těchto změn není SCP-191 schopno mluvit. Avšak byla hlášená občasná vokalizace díky rychlému dýchání. Vstupní a výstupní zařízení byla umístěna do pravého předloktí, nahrazující vřetení a loketní kosti. Zařízení obsahuje rozhraní pro různé moderní a zastaralé formáty, včetně USB, Ethernet, FireWire, DIN 8-pin, stejně jako 7 jiných rozhraní. Ty ale neodpovídají žádným známým formátům. Do zařízení lze přistupovat pomocí stažení kůže přes pravou paži jako u rukávu. 24-jádrové procesorové pole bylo implantováno do mozku, který znamená vstup do všech umělých složek a v podstatě umožňuje SCP-191 číst a psát počítačová data bez použití externího rozhraní.
Interní komunikace probíhá přes optické kabely implantované přes glinové buňky a celého nervového systému. Poškození mozkového kmene a mozečku vzhledem k postupu implantace vážně poškodí SCP-191 motorické dovednosti. Pravá ruka a pravé chodidlo byly nahrazeny umělými komponenty, sestávající se převážně z oceli, uhlíkových vláken a neznámou substancí, která je podobná polymeru. V exponovaných oblastech jsou tkáně náchylnější na zranění a infekce. Vzhledem k poškození spinothalamické dráhy se SCP-191 snížila bolest a teplotní citlivost v jejich končetinách. Rekonstrukční chirurgie doktora byla schopna poskytnout určitou úlevu, avšak pravidelné dávky antibiotik a analgetik jsou stále zapotřebí. Plíce, srdce a velké cévy byly nahrazeny mechanickou analogií. Bylo zjištěno, že tento systém by umožnil SCP-191 tělesným systémům, aby se po smrti restartovaly a může vlastně... Trávící systém byl kompletně předělán do bodu, kdy pravidelný příděl potravy je nebezpečný a taktéž zbytečný. Odpad je nyní likvidován přes drenážní systém, nacházející se v dolní části zad a skládající se z hustých tmavě šedých viskózních slin, sestávajících se převážně z... Pohlavní orgány, jako jsou děloha, vaječníky a tak dále, byly odstraněny a nahrazeny... Podle poznámek bylo toto učiněno pro poskytnutí dalších prostor odstraněním životně nedůležitých komponentů. Hormonální terapie byla navržena k vyrovnání se dlouhodobým účinkům chybějící žlázy. Tento návrh bude dále zvážen. Nejméně 15 změn neznámého účelu. Vzhledem k této skutečnosti a nahodilé integraci užitečných složek je uvěřitelné, že pouze otestovali životaschopnost těchto postupů v jiných předmětech. Vyšetřování je v plném proudu. V současné době jsou všechny teorie o účelu těchto změn spekulativní. V nejlepším případě, když doktor zemřel během nájezdu, v němž SCP-191 bylo obnoveno, viz poznámky níže. A pouze dochovaných záznamů z jeho výzkumu jsou jediné, napůl spálené v spirálově svázaném sešitu, skládající se převážně ze záhadných poznámek týkajících se vyšších účelů. Historie SCP-191 byla využita agenty Foundation během krátkého společného úsilí z Global Occult Coalition, v němž byl proveden vpád na laboratoř podezřelého člena. SCP-191 byla jediný testovaný subjekt z laboratoře, který přežil. Všechny ostatní během vpádu nebo zlikvidovány jako nepřátelé komandem. Předběžné posouzení dospělo k závěru, že kompletní rekonstrukce je nemožná, protože zavedené komponenty jsou příliš technologicky vyspělé a hrozí, že se stanou všeobecně známými a že by to mohlo být zdrojem cenných dat. Předmět byl zařazen jako SCP-191 a přestěhován do sítě. Z jeho zániku a těch dalších testovacích subjektů byl obviněný sériový vrah, který byl zabit ve vězení, zatímco čekal na proces. Konec záznamu.